V dějinách umění dochází někdy k situacím, kdy se na velmi malém prostoru zrodí něco, co má posléze obrovský vliv na kulturu celé země. Četl jsi knihu Martina Putny Česká katolická literatura? No četl, popravdě řečeno, listoval jsem jí, mám ji tam na stole. No ale čeho jsem si všiml, tak on tam píše, že dobré dílo a vůbec práce Florianu je přeceňovaná. Tak je tam poměrně rozsáhlý pasus o Josefu Florianovi a o dobrém díle. A navzdory celkem slušné faktografii se domnívám, že skutečný význam Josefa Floriana a jeho práce, že nedocenil. Ale myslíš, že se to dá vysvětlit? Dvě malé vesničky. Nová říše s Otokarem Březinou, stará říše s Florianovými. Takový obrovský duchovní vznět a tolik umění. No a tady to vlastně všechno začalo. Florianovi ve staré říši. Dobrý den. Dobrý den. Děkuji, vítám, pánové. Děkujeme. Tak pojďte dál. Děkujeme. Dnes se vám hlásíme ze dvou malých obcí na jihu Moravy, ze staré říše legendárního knižního vydavatele Josefa Floriana a z nové říše Otokara Březiny, jednoho z největších básníků naší historie. Toto je knihovna Josefa Floriana. Všechny tvoje ty knihy vydal. Sem do staré říše se před téměř 100 lety vrátil Josef Florian, přerušil slibnou kariéru středoškolského profesora v Náchodě a s holejma rukama a na zeleném dnu zde začal stavět a budovat své dobré dílo, svoji polní křesťanskou univerzitu. On když přichází z toho Náchoda, kde nemohl učit tu matematiku, protože prostě to byl člověk spravedlivý, on byl rozený spravedlivec a posedlej teda spravedlností Boží a nemohl vystát nějaký nadržování nějakým bohatým žákům a jejich tatičkům, kupcům, tak se sebral a prostě odešel a pěšky šel do té staré říše, zarazil tu odku toho 7. prosince 1900 do země a tady teď chtěl setrvat a ještě předtím, než se teda vozve ten poslední soud, tak něco pro ten národ udělat. Jako nakladatel přijal všechna rizika, která vyplývala z té blejovské devízy, kterou také správně pochopil, z té do ráje se nevstupuje včera ani zítra, nýbrž dnes. Tato rizika spočívala v tom, že vlastně to celé své vydávání knih, jichž vydal postupně přes 380, včetně sborníků, nezaložil vůbec na žádné ekonomické bázi, takzvané, jak se dneska říká. Vlastně ta věc měla jít mimo prostě peněžní vztahy, to jeho nakladatelské podnikání. Bylo to tak, že přijímal dary a přijímal dary v tom takovém tom etiopském smyslu. Etiopie je pro něho významný pojem. Tam je to tak, že dar se dává, aby člověk dostal dar větší. Vím, že se Josef Florian na svou cestu do Etiopie chystal velice důkladně a ještě dnes po něm tady zůstaly truhlíky nebo bedničky, ve kterých chtěl při své cestě, při svém útěku spíš do Etiopie před pohromou, která měla postihnout evropskou civilizaci, tam měl uskladněny všechny knihy, veškerou svou intelektuální výzbroj. No tak to jsou právě tady ty truhlíky a jsou tak důkladně udělané, protože měli nějak se naložit na ty velbloudy. Jenže oni jsou šikovní i jako bez těch velbloudů. Dá se to používat jako knihovna a jsem moc ráda, že nám to dali od Florianu. Oni tam toho měli spoustu, tak jsme nějaký dostali a teďka je to moc užitečný nábytek. Potom se někde dočtu o té Etiopii, že tam jsou skutečně osobnosti a že velice věřící křesťané jsou právě v té Etiopii. Florian miloval expres jako výraz té moderní úzkosti, té zaskočenosti. A
ale současně i určitou jundu, srandu, to jsou ty jeho zadiny, že jo, takový, kde on dokázal být velmi drasticky jako humorný a to způsobem, který se nezapomíná. Sláva života Fráni Šrámka. Na obálce knížky pěkný obrázek. Žena má ruce nad hlavou, se pjaté v póze, rukama lomila, s hrudí obnaženou. K jednomu prsu přiklání hlavu muž, jemuž nevidíte do tváře. Druhý prs spočívá na rameni mužově, takže kdyby muž rameno odsunul, bude visetí jako vysívají cece starých cikánek. Vzadu čmoudí moderní průmysl a po stranách skomírají dva hanbou se svíjející stromkové. Pane Novák, dnes je Nová Říše taková malá vesnička, docela nenápadná, ale s obrovským duchovním a uměleckým klimatem. Jak si to vysvětlujete, takovou koncentraci umění na takovém malém prostoru? No, já si myslím, že klíčovým bodem pro toto všechno je premonstrátský klášter, před jehož branou teď stojíme, a který hlavně po 30. válce doznal obrovský rozvoj jako centrum umění i vědy. Protože mnoho z těch premonstrátských kanovníků bylo profesory tedy na školách v Brně například. Kromě toho, z té doby toho velkého rozvoje, v té době se narodili zde dva významní skladatelé, bratři Vraničtí, Antonín a Pavel, ale jejich těžiště, jejich působení padá do císařské Vídně. Dále v Nové Říši se narodil také významný český skladatel Jan Novák, můj bratranek, který zemřel bohužel ve svých 63 letech v emigraci v Německu. Ale zdaleka nejvýznamnější skutečností, myslím si, je to, že Nová Říše je dějištěm vlastně celé básnické tvorby Otakara Březiny. Březiny, který v tomto klášteře našel útočiště, který chodil do zdejší historické knihovny studovat. Od té doby se mnoho změnilo od začátku století a ten klášter byl tak nějak soustavně likvidován. A zde se usadila vojenská nemocnice z Brna, která zde měla své sklady. Několikrát jsem byl svědkem toho, když jsem šel tady po tom náměstíčku, že ve slunný den se tady vytahovaly ty plesnivé celty, které tvořily součást těch polních lazaretů a čistil se ten materiál. Panenko, ach, jak jsi mohla? Jak jsi mohla labutí let? Proč jsi spěny, proč jsi modla? Láska bude z mých slov, z mých věd. Březina sám, a tak je posuzován celkem naprostou většinou kritiky literární, je velká sfinx, je to člověk o mnoha hlavách, takový Janus, možná ani ne dvojhlavy, ale je to takový triglav. Musí se velmi rozlišovat, o kterém období se mluví. Ale je nesporný, že u něj jde o poselství přiřaditelné v každém případě k té Nové Říši, i to tak jako viděl, ať už v tom vidí tu vizi toho nového věku, jako sekulárního, kdy vzniká nějaký nový náboženství, anebo ve smyslu toho, že má být položený důraz na vztahy mezi od člověka k člověku, který mají být budovaný konec konců jako na soucitu, to zdůrazňoval jako slovanskou vlastnost, pochopení, porozumění. Proti toleranci mluví, ale na stolu je pojem respekt. Říká, že tolerance je, což má pravdu, dneska je to zneužívané slovo, že je vlastně vždycky výrazem lhostejnosti, lásky. Ale respekt je něco víc. Tady jsme v boční kapli kostela, kde podle svědectví současníků Březina rád chodil a zde sedával. A dokonce se dá tady vystupovat určitá asociace, určitý odkaz na jeho básnickou tvorbu.
protože v jeho první sbírce je báseň Mrtvé mládí a ta obsahuje i toto dvojverší. Kde v rakvi skleněné, jak světit smrtvá těla, mé mládí leželo v rubáši zhaslých jar. Ten kostel je nádherný, já jsem si hned všiml, že jeho stěny zdobí křížová cesta Františka Bílka. Já předpokládám, že Františka Bílka sem přivedl jeho přítel Otokar Březina do tohohle kostela. Ne, to bylo trochu jinak, bylo to vlastně naopak, protože František Bílek sem přijel na to, aby v tomto prostoru navrhnul křížovou cestu, kterou potom vyřezával Viktor Förster, a tady se setká s Otakarem Březinou. A tady z toho okna jsou vidět věže kostela v Nové Říši. Když je pěkně, když neprší. Florián je zajímavý, že tady vlastně jakoby přeskakuje toho Březinu, to je jak když se hraje šach, vždycky vynést. Protože ta vize Březinovská v té době už byla vyklenutá, byla hotová, uzavřená, ta novořížská, na jednu stranu mystická a na druhou stranu hlásající teda ten příchod toho tajemného nového člověka. A na to Florián odpovídá něčím strašně podivným, na tady tyto jásavé fanfáry, že jo, toho všezbratření, anebo na tu Beethovenovu devátou, prostě činelama a tubama posledního soudu. Vydávání dobrého díla byl velice složitý podnik, na který by jeden člověk zdaleka nestačil. Takže za půl století jeho trvání se zde vystřídalo nebo na něm spolupracovalo řada lidí, řada významných osobností české kultury, české literatury 20. století. Nelze zapomenout Jaroslava Durycha, Jana Čepa, Alberta Vyskočila a další. Bohuslav Rejnek spolupracoval vlastně s Josefem Florianem až do jeho smrti v roce 1941. V jednom si byli Florian s Demlem opravdu blízci, že to vlastně pak taky rozdělovalo. A to byl skandál, můžeme říct skandál, jako pracovní nástroj obou. Bych dokonce řekl, že ten Deml to s konečnou platností odkoukal vlastně od Floriana, ale Florian nepochybně zase od Bloji. Ten skandál, to je můžeme potřeba říct tak, že když někdo velice důsledně hájí svý názory, tak by se dneska řeklo, je extremista, to znamená, že naráží vždycky a naráží o cokoliv. Takže oni narážili samozřejmě, mluvím teď o Florianovi, u té soudoby církve, která byla těžkopádná. A u toho Floriana například absolutně skandalizní záležitost byla, která ho nakonec taky chudáka zmrzačila. Ta důslednost, se kterou se trvával u těch dětí, nejen, že se nebudou ženit, ale že nesmí ani chodit do školy. On pohrdal tím vzděláním sekulárním a říkal, že to nemá vůbec žádný smysl. Ale pane kolego, na něco vás upozorním. Nikdy nesmí učitel před žáky říci, že něco neví. Učitel musí vše vědět, aspoň před žáky. Vždyť mezi sebou víme, že to není možno. Ale před žáky je snutno ukázat, že vše ví. Musí být i před nimi neomylný. A kdyby se přihodilo něco pochybného, vynechejte. Docela vynechejte. Takže nakonec Milio Floriana odvedli s velkým skandálem právě, velkou ostudou a skutečně ho tam do toho kriminálu na tu otep toho Sena Polo.